Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála, kterého jistě znáte, a já ho tady vítám. Pepo, dobrý večer ti přeju. Hezký večer tobě i věrným posluchačům. V první řadě bych se chtěl zabývat tím, co mě teda zvedlo mandle. A to bylo vystoupení pana Promo Pro Vondry na kongresu ODS, který prohlásil, že bude dělat všechno proto, aby byla v Mošnově vybudovaná americká letecká základna. Jak se na to díváš ty? Já jsem teda zásadně proti tomu, stejně jako jsem byl proti radaru v Brdech, a jsem proti tomu, abychom měli tady jakékoliv cizí vojáky na našem území. Tak já myslím, že stačí, že jsme dojná kráva cizích zbrojařů, že platíme nehorázné peníze za zbraně, které k obraně vlastní země nepotřebujeme. Příklad 12 helikopter starší generace za téměř 15 miliard je zářnou ilustrací. Ano. A teď někdo z nás chce udělat ještě živé štíty této politiky. A to si myslím, že musí narazit na velice tvrdý odpor. Jsem rád, že se k tomu vyjádřila celá řada jaksi známějších osobností kriticky. Já jsem též měl tu příležitost a maliko jsem zašátral panu Vondrovi i v jeho prazvláštním životopise. Třeba to rádi uslyší posluchači tvého rádia. Pan Vondra dostal už v roce 99 docela takový vysoký metal té Národní nadace pro demokracii, či fondu, nebo jak se to překládá, National Endowment for Democracy, což je spolek vytvořený pro velmi specifické účely, pro prosazování americké hegemonie a všelijaké státní převraty. A jak se o něm vyjádřil, když krátce poté, co vznikla tato instituce, jeden z jejich spoluzakladatelů, on teď to budu citovat doslova, my teď děláme to, co před 25 lety dělala tajně CIA. Tak já myslím, ta vazba tohle všeho dohromady je pozorhodná. Pan Vondra vždycky vystrčí hlavu tam, kde zřejmě někdo to nechce říkat sám, například někdo ze Spojených států, a on je jako takový předbojovník. Já jsem si zažertoval na to téma, že jak jsem to označil na kongresu ODS za starnoucího Havloida, tak Havloidi to je taková extravagantní a extremistická sekta, která je specializovaná mimo jiné na zvací dopisy. Takže tohle zřejmě má být nějaký první zvací dopis pro to, aby se Mošnov stal základnou. A já to považuji za velmi nebezpečné, protože kdo zná malinko konfiguraci Mošnova, velikost toho letiště, délku té... Tak a teď nám to vypadlo. A je tam... Tak, už to je. Slyšíme se. Už na chvilku to vypadlo, ale už je to dobrý. No, já zopakuju možná pro jistotu tu větu poslední. Kdo zná tu konfiguraci terénní a logistickou, to znamená velká přistávací dráha, železniční úzel, dálnice, blízkost polských hranic. Polsko, jak víme, si hraje na jakéhosi místodržícího Spojených států dneska v našem regionu. Tak já si myslím, že pan Vondra to nevystřelil od boku jen tak pro nic za nic, že měl zřejmě od někoho nějaké zadání, aby testoval terén. A on byl za to v podstatě zvolen místopředsedou ODS, což je také velmi příznačné. Aspoň všichni víme ještě lépe, co si o dnešní ODS máme myslet. Takže ano, je to velmi nebezpečný plán, souhlasím s tebou a myslím si, že každý soudně uvažující člověk, který si nepřeje, abychom byli živým štítem posouvání amerických útočných arzenálů blíž a blíž k ruským hranicím, protože pak bychom byli právě tím živým štítem a možná jedním z prvních na ráně, tak se musí postavit jasně na odpor. Já bych řekl, že oni tam už to dlouhodobě připravují a vysvětlím proč. Protože tam se už dělají několik let, se tam dělá pravidelně takzvané deny NATO, kdy se tam slítnou všelijaké ty letadla, ty bojové zařízení, bojová, a má to ohromnou návštěvnost. Já jsem přesvědčen o tom, že ti lidé, protože třeba letos v létě, nebo v loni v létě, musím říct, máme 20. rok,
tak prý tam bylo 250 tisíc lidí. Já nevím, jestli to je pravda nebo nebylo, ale nemám důvodu tomu nevěřit. A já se tě ptám, to jsou lidé, kteří jsou v podstatě amerikanofilové, anebo jsou to lidi, kteří se tam přijedou podívat jenom na ty éra? Já myslím, že jsi zamířil zajímavým směrem. Nevidíme jim do duše logicky, ale dovedu si představit spoustu tatínků a dědečků, který vemou kluka, aby mu ukázali, jak říkáš, nějaký velký éra. A pro toho kluka to je prostě zážitek. Hmm. Úplně irrelevantně k tomu, zda se jedná o americkou techniku nebo jakoukoliv jinou. Když jsme my byli malí kluci, tátové nás taky brali na různé letecké dny a podobně. A pro nás to byla velká pastva na oči. To je takový zákeřný, záludný přístup, že se lidé lanaří na to, co se asi připravuje. Možná, doufujeme, že ne. A pak se vytváří optický klam, že všichni to vlastně chtějí a tak dále. Ale já bych sáhnul po jiném číslu, které, myslím, odhaluje poněkud lépe to, kde jsme. Poslední průzkumy veřejného mínění, pokud mě paměť nešálí, konstatovali, že členství v NATO u nás podporuje zhruba 60% lidí. Osobně si myslím, že i tento průzkum veřejného mínění mohl být pod vlivem různých mocenských a jiných hrátek, tak jak už to tak bývá. A to se nemusí dělat úplně brutálně, ta stačí vybrat prostě určitý segment publika, které dotazovalo. A klást otázky určitým způsobem, který jak si je sugestivní třeba a tak dále. Já osobně, i kdyby to byla pravda, že 60%, tak z jedné strany to je velmi chabý výsledek. Po 30 letech brutální výroby souhlasu. Jo, kdy od rána do večera posloucháme, že všude v televizi, v rádiích a tak dále, omlouvám. Brutální výroby souhlasu. A všichni víme, kdo malinko s lidmi o tom na toto téma hovoříme, že i kdyby to byla pravda, že 60%, tedy lehce nad polovinu lidí je pro členství v NATO, tak to není proto, že by snad byli ohnivými, zapálenými stoupenci agresí na to po světě a podobně. Je to jenom proto, že se lidem znovu a znovu vtlouká, no hlavně proto, znovu a znovu vtlouká do hlavy to, co jaksi brnká na strunku citlivou. To jest, kdybychom zůstali sami, co by se s námi stalo? Jo, nemůžeme zůstat sami, musíme se opřít o nějaké spojence. Já si myslím, že toto hraje klíčovou roli v hlavách těch, kdo nakonec řeknou, že teda jim to na to do členství na to nevadí. A my máme zatím štěstí, že jak ty agrese proti právu mezinárodnímu, agrese zralé často na liberské paragrafy, které způsobují obrovské škody a zkázu a lidské tragédie v celých regionech, které se odehrály v tomto století jenom pod hlavičkou NATO, nebo některých členských států, těm hlavních mocností, tak ty následky, to jest například migrační vlna stěhování národů, která ohrožuje evropskou bezpečnost, civilizaci, kulturu a tak dále, naštěstí zatím se České republiky dotýkají tak spíše jak nějak vzdáleně. Jo, nemáme tady zatím 100 tisíce migrantů a tak dále. A dokud to bude takto, tak se daří asi udržet to někde na těch 60%, je-li to pravda. A myslím si, že i české garnitury, když jezdí na koberec do Washingtonu a Bruselu a tak dále, tak těch 60% ještě jako nějak dokážou uhájit, že to je jako přijatelný výsledek. Ale po mém soudu se to změní velmi rychle poté, nebo by se to změnilo velmi rychle poté, co by ta neuvěřitelně hloupá a predátorská politika NATO, která všude vede k přesně opačným výsledkům, než jaké deklaruje. Neznám jednu jedinou kauzu, kde by vedla k něčemu lepšímu, no to vždycky situaci zhorší, a to z hlediska úplně všech parametrů. Jsou to jakési vývozy demokracie, tam nikdy není demokratičtější režim, než byl předtím. Má to být boj proti terorismu. Terorismu narůstá geometrickou řadou úměrně tomu, jak dlouho se ty války vedou. Změna režimu. A jaké režimy jsou v zemích, které NATO nebo jeho členské mocnosti napadly? Tak v Sýrii je přeci Bashar Assad byl prohlášen mnohokrát za nějakého Hitlera málem a pořád to bylo, že Assad must go, že Assad musí táhnout. No a Assad tam je,
a nikdo ho neodstranil. V Iráku vládla sunnická moc a do jisté míry sekulární, dneska tam má převažující vliv šítská větev islámu. V Libii je totální rozval a takhle bych mohl pokračovat. Takže dokud to nemá větší bezprostřední dopad na naše lidi, no tak oni stále jsou udržováni v tom umělém spánku, prostě, že nám nějaká Amerika nebo ostatní západní mocnosti chrání naši bezpečnost. Ale to se podle mého soudu změní velmi rychle poté, pokud by se třeba kterýkoliv z těchto faktorů výrazně zhoršil. A já se toho obávám. Tak teďka mám takový druhý okruh. Samozřejmě se to vztahuje na NATO a na Spojené státy. Ale četl jsem, ptám se, to je otázka, musím ji uvést trochu. Spojené státy americké mají kolem Ruské federace prstenec základen, 167 jich je celkem, a budují další, například po Baltí, na Ukrajině, v Bulharsku, v Rumunsku. Pepo, není to tím, že tyto základny v takovém množství Spojené státy budují za ohromných finančních nákladů jenom proto, aby při eventuálním horkém konfliktu s Ruskou federací rozdrobili odvetu anebo útok ruských vojenských sil na těchto, řekněme, 167 cílů, které je ohrožují, a to proto, aby už nezbyly žádné kapacity na zaútočení na samotné Spojené státy. Je to doktrína, která fungovala v první světové válce, fungovala v druhé světové válce, fungovala ve všech dalších válkách, protože od roku 1945 nebyl jeden jediný den, kdyby Spojené státy nikdy neválčily. Tak co říkáš na tuhle tu teorii rozdrobení odvetných opatření Ruské federace při eventuálním horkém konfliktu na ty základny, aby uchránili vlastní kontinent a vlastní obyvatelstvo? Takže by se převedla zase další světová globální nějaká válka, konflikt na evropskou půdu. Tak to je přeci konstantní, řekl bych, součást americké vojenské doktríny, že se snaží předsunout co nejdál od svého vlastního území vojenský arzenál tak, aby když dojde ke konfliktu, byli na ráně jako první úplně jiní než samotné Spojené státy. To je známo a dneska se více a víc hovoří o tom, kdo vlastně a jak punktoval i druhou světovou válku, aby z toho těžil a tak dále, že ten Hitler nebyl zdaleka sám v tom. A k tomu se možná ještě vrátíme. Já si dovedu představit, že tohle hraje v tom velice významnou roli. No, myslím si, že to je ale iluzorní cíl s ohledem na to, co je známo o velkém pokroku v obnově obrany schopnosti Ruské federace. Kdo četl pozorně projev Vladimíra Putina na samém prahu Nového roku, po němž došlo i k výměně vlády a tak dále. Tomu se dostaneme. Tomu se dostaneme, ano. Tak tam před závěrem toho projevu velice obšírného se říká, že zhruba to budu citovat volně, že Rusko je poprvé ve svých dějinách v situaci, kdy nemusí, pokud je o zbraňové arzenály, dohánět svoje potenciální protivníky, ale že je naopak významně předstihlo a teď ti protivníci potenciální musí dohánět to Rusko. Mm-hmm. Jestliže to řekne prezident, Vladimír Putin je člověk, velký šachista a taky judista, a on, to není nějaký Chruščov, který plácal často nesmysly bombastické a tak dále. Putin je velmi uvážlivý v těchto vyjádřeních. Čili já si myslím, že to má za sebou velice silné faktické zázemí a je notoricky známo, že Ruská federace disponuje i zbraněmi, které v případě konfliktu by zasáhly velmi rychle americké území a ty zbraně jsou předsunuté v oceánech, prostě nejsou na evropském kontinentu a tak dále. Nicméně to, co říkáš, je svatá pravda. Já si myslím, že to je snaha zatáhnout nás všechny. Tady v tom zejména východoevropském, ale celoevropském měřítku do konfliktu tak, abychom nemohli si vyskakovat, abychom prostě byli
chtě nechtě součástí nějaké velmi nebezpečné konfrontace. A to, to, co jsi zmiňoval, to je samozřejmě asi důležitý aspekt, že těch ohnisek potom je víc. A kdyby došlo k konfliktu a Rusko muselo reagovat na útok, no takže by muselo rozptýlit svoje síly na mnoho jako cílu. To si dovedu představit, že tam hraje docela významnou roli. Další věc, jenom taková poznámka. Tady se nejdřív musela zrušit obranyschopnost národa, abychom spadli do toho, do těch tenat NATO, protože já jsem zásadní odpůrce našeho členství v NATO. Ale ptám se, Pepo, jak to, že naše sousední Rakousko nemá, a je zhruba stejně velké jako my, nemá obavy z toho, že kdo by ho bránil, když přitom není členem NATO a jsou v pohodě? To je naprosto legitimní otázka. Každý z nás, kdo podobně jako ty prostě zásadně argumentuje proti členství v NATO, tak uvádí příklad Rakouska, uvádí příklad Švýcarska, severských států, některých a tak dále. Ano, tak to je. A ty státy se necítí o nic méně bezpečné. A naopak mají šanci v případě nějaké konfrontace nestat se terčem nějakých odvetných úderů. A to jim můžu k tomu vidět blahopřát. A rád bych udělal vše pro to, aby to potkalo jednou i Českou republiku. Samozřejmě tady by to bylo velice obtížné, protože tady se ta vládní moc usilovně brání přijetí zákona o referendu a dokonce to referendum, které navrhoval za ČSSD pan Jiří Dienstbier, tak to byl takový paskvil, pro který by snad nebylo možné ani zvednout ruku, protože to bylo referendum, které se týkalo snad jenom, že bychom si mohli za šílené peníze odhlasovat, že v létě je teplo a v zimě zima. Asi tak. Tak další věc. Hodně komentátorů se zabývalo změnou vlády, ruské vlády, přičemž mě osobně, když jsem si to studoval nebo četl, tak mě potěšilo, že v té nové vládě premiéra Mišustina je samozřejmě skvělý politik, jeden z nejlepších politiků současnosti, bych řekl, Sergej Lavrov, a ministrem obrany je pan Šojgu. Pak se tam vyměnili hodně. Co ty, jak ty vidíš tu změnu vlády? Mně to připadá, jako by Vladimír Putin už uvažoval o tom, co bude po jeho éře a chtěl předat, teda omezit vliv prezidenta směrem na parlament. Ale ty budeš určitě to vědět, určitě líp než já. Já jsem si, nejsem si úplně jistý, ale mám dojem, že Vladimír Putin má toto druhé volební období až do roku 1924, teda 2024. Ano, my jsme s Vladimírem Putinem shodou okolností vrstevníci, takže v roce 2024 jemu i mně bude 72 roků. A je pravda, že v tomto věku tak si člověk asi má méně sil, než máme i dnes. Já se probuji, když takhle mluvím ve dvou, tak tím se s ním nechci srovnávat. Doufám, že to tak nevyznělo. A já jsem z ruských zdrojů zaznamenal celou řadu úvah i spekulací, zda skutečně se jedná o jakýsi postupný přechod k víceméně parlamentnímu systému od toho prezidentského. Vladimír Putin to údajně dneska či včera nějak dementoval. Četl jsem to v ruském listu Komersant. Já si myslím, že toto je důležitý aspekt těch změn, ale neřekl bych, že je nejdůležitější. Ty spekulace, ještě když se u toho zastavím, a já jsem o tom hovořil třeba s poslanci Ruské státní dumy za komunistickou stranu Ruské federace, oni mi říkali, že možná se nynější ruské vedení, tedy hlavně Vladimír Putin, zaměří na to, že místo prezidentského stolce bude vytvořeno něco na způsob jakési státní rady, jakéhosi kolektivního orgánu, si prezídia. A popravdě řečeno, kdyby se to stalo, tak to je nový orgán a tam by, popravdě řečeno, mohl třeba Vladimír Putin se znovu stát jakýmsi šéfem, že i v tom roce 2024, aniž by museli tedy měnit ústavu, že nemůže být potřetí po sobě prezident a tak dále. Nějaká změna tohoto typu
asi nastane. Někteří to komentují tak, že si Vladimír Putin uvědomuje, že nemá asi rovnocenného nástupce, a i proto, že provádí jakýsi manévr tohoto druhu. Nevím, to můžeme o tom jenom spekulovat. Mělo by to určitou logiku, ale nemá cenu vynášet nějaké kategorické soudy. Já bych upozornil spíše na moment, který v českých médiích z pochopitelných důvodů téměř jaksi není prezentován. Změna vlády nastala i hned poté, co Vladimír Putin pronesl onen obšírný projev, novoroční projev před zákonodárci, členy vlády, gubernátory a celou tou politickou garniturou. Napříč zemí tam bylo několik tisíc lidí. A v závěru toho projevu on měl několik poznámek na velice důležitá témata. Tak první, a tím bych se rád inspiroval i v České republice, on tam řekl jednoznačně a kategoricky, že ruská legislativa bude vždy platná a pokud by jakýkoliv mezinárodní závazek, smlouva a tak dále měli být v rozporu s ruskou ústavou, či ústavou Ruské federace a s směrodatnými paragrafy zákonů, takže budou platit ty paragrafy z ruských zákonů a ruské ústavy. U nás je to, jak víte, obráceně. Ano. A u nás prostě nám nadiktuje z Bruselu, kde nějaký nesmysl a my to jako takzvaně absorbujeme do českého práva a to už tvoří 60-70% prostě všech paragrafů, jimiž je regulován náš život. A druhá velice důležitá, změna, spočívá v tom, že on řekl, že příští ruský prezident musí být občanem, který žije minimálně 25 let trvale v Rusku, nikoli někde po světě, a nesmí mít žádné jiné státní občanství, ba dokonce nějaký trvalý pobyt někde a podobně. A pak to rozšířil a řekl, že vyšší, řekl bych, patra ruských státních struktur jsou neslučitelná s lidmi, kteří mají nějaké ještě jiné státní občanství nebo trvalý pobyt někde. No, tak to je samozřejmě rána veliká. A já bych rád připomněl i posluchačům určitou časovou řadu a logiku toho všeho. Možná si vzpomenete, teď mluvím posluchačům, množné v čísle, že před nějakými 3-4 roky Vladimír Putin měl také takovýto významný projev a vzkázal ruským i oligarchům a prostě těm, kdo se napalíkovali a napakovali v době té zdivočelé privatizace, že pokud své peníze vrátí do Ruska a investují je do rozvoje země, tak dostanou v podstatě jakýsi generální pardon. Nebude už nikdo zkoumat, jak těm penězům přišli. Většina z nich to neudělala. A krátce na to v řadě západních zemí, počínaje Spojenými státy, najednou tamní justice a jiné instituce začaly se šťourat ve zdrojích, řekl bych, financí řady ruských oligarchů a mnozí z nich se ocitli ve velice složité situaci a v podstatě ty západní státy jim chtějí ty peníze nějakým způsobem konfiskovat. A já bych řekl, že tento krok je další v řadě a má to svoji logiku, kdy Putin říká, dobře, chcete-li vládnout své zemi, a to nejenom z pozice prezidenta, ale co já vím, ministru, gubernátoru, náměstku, ministru a podobně, to tak nemůžete jednou nohou být někde zapouzdření jinde a nemůžete být i zájmově rozpolceni, že z jedné strany budete respektovat zájmy své země a z druhé strany budete tady tykadlem kohosi jiného. To je velmi logický krok a ruská veřejnost ho vysoce ocenila. Ty změny ve vládě jsou docela zásadní a já jsem možná ty také, Vladimíre, jsem viděl i seznamy ministrů a náměstků ministrů a gubernátorů, kteří a kde měli kde měli to další občanství a státní příslušnost a všelijaké trvalé pobyty, takže ti museli odejít prostě automaticky. Třetí aspekt, nakolik znám ruskou politickou scénu, tak podle mého soudu se podařilo dosáhnout dalšího pokroku v tom, že v těch nejvyšších strukturách vládních je podstatně méně lidí, kterým se v Rusku někdy žertem říká liberasti, což je slovní říčka nad zdvojující nebo spojující dvě slova liberal a pederast. Takže liberasti tam ubyli.
A je tam víc lidí, kteří nějak jejich životní cesta je vlastenecká, je jaksi spojena se samotnou zemí, nejsme to tržní fanatici toho druhu, že prostě pod hlavičkou hesel, že ruka trhu je moudřejší než všichni ostatní, no tak otevřeme všem tady možnost, ať si tady dělají, co chtějí, a budeme, necháme ze sebe dolovat prostě parazitní rentu. Tak chci věřit, že toto je další krok dopředu a Vladimír Putin ho zvažoval, vím to od svých přátel, kteří tam nějak toho vědí víc, už někdy před 2-3 roky, ale určitě k tomu musel sáhnout po své nové volbě prezidentem, kdy veřejnost očekávala nějaké takové kroky. Už měla plné zuby toho neplnění všeho ze strany Medvěděva kabinetu a dokonce politiky, která je proti ruským zájmům národním. No a stalo se to teď a stalo se to způsobem, který se velmi lehce dá obhájit, protože jako ano, tak někdo má cizí státní občanství, ještě tak proč by měl být ruským ministrem, tomu rozumím. Já myslím, že u nás, kdyby někdo zavedl podobná pravidla, že by to také nebylo ke škodě věci. Já určitě rád bych s tím souhlasil, protože podívejme se na pana Schwarzenberga, který se přiznal, že on má asi 5 občanství. Není sám, že jo, samozřejmě, Dinsbier a další. Zeptám se ještě, říká se, nebo jsem se dočetl také, že Medvěděv byl taková pátá kolona v ruské vládě, především v té silné trojce, tedy Putin, Šojgu, Lavrov, protože on tam představoval zájmy právě těch oligarchů. A co říkáš na to, jakým šikovným způsobem ho ta státní duma, protože to bylo volbou státní dumy, jak ho uklidili do místopředsedy té Rady bezpečnosti státu, když předsedou je z tého zákona prezident, a to tedy Vladimír Putin. Myslíš si, že ten Medvěděv opravdu byl takovým nastrčeným panákem oligarchů a dělal tam ty zásahy v jejich prospěch? Tak Dmitrij Medvěděv má v politicky aktivní části ruské veřejnosti přes dívku mimo jiné iPhonečik. To znamená, to je odvozenina od iPhone, že jo, telefonu nové generace mobilního, protože jeho velkým koníčkem je údajně, že musí mít vždy, jak vznikne nějaký nový jako druh toho iPhoneu, tak hned musí mít, hraje si s tím jako malý kluk. Nevím, u toho jsem nikdy nebyl. Je pravda, že jeho autorita v ruské veřejnosti je nepoměrně menší než Vladimíra Putina nebo lidí, které si jmenoval, to znamená Sergej Šojgu nebo Sergej Lavrova. Je pravdou, že on tam představuje, a to není asi žádná pomluva, že on je tam tykadlem nejenom oligarchů, ale tykadlem těch liberastů, těch lidí, kteří jsou otočeni s úctou, se dívají na západ a myslí si, že jejich hlavní povinnost je vyklízet cestičku všemu, co Západ jak si očekává a chce prosadit v Ruské federaci. Z tohoto hlediska odstavení z postu premiéra už samo o sobě je nepoměrně velkým krokem kupředu, protože všichni soudní lidé se shodují, že jak dělá velké pokroky zahraniční a bezpečnostní politika Ruské federace, která je právě zosobňována tím trojlístkem Putin, Lavrov, Šojgu zejména, tak hospodářská politika a některé další věci v vnitřním životě jak se z místa mnohdy nehýbaly a jakoby mířily úplně jiným směrem než ta zahraniční a bezpečnostní politika. Mě to jeden můj kolega z vedení ruské komunistické strany Ruské federace vyjádřil velmi, velmi lakonickou poznámkou. On říká, co je lepší, mít silnou armádu a slabou ekonomiku, anebo silnou ekonomiku a třeba i trošku slabší armádu. Já jsem se zasmál, říkám, já chápu, co mě chce říct. Jo. Tak to je. Ekonomika za Medvěděva se rozvíjela v podstatě z velké části ku prospěchu oligarchů. Chci věřit, že Mišustin, což je člověk, mimochodem je také z těch takzvaných siloviků, jak jim říkají, to znamená, on pochází někde z prostředí těch služeb zpravodajských. On se údajně měl vyznamenat vysloveně v pozici šéfa daňové správy. Ano, ano. Kdy nejenom, že jí
narazil na úplně moderní kopyto počítačové, kdy se švindlovat nedá zdaleka tak dobře jako předtím. Ale on údajně skutečně do toho zavedl řád a pořádek a tvrdý boj proti korupci, takže výběr daní se vylepšil, nastala v něm mnohem racionálnější a spravedlivější i v mnohem situace. A někteří se tomu posmívají a říkají, no co, nějaký berňák tady bude vládnout. No jo, ale tak za prvé on nebude vládnout sám a za druhé je to muž, který na své místě prokázal v docela citlivé sféře, že umí prostě hájit zájmy země, umí navodit nějaký pořádek, umí racionalizovat práci a tak dále. A on dosáhl v civilní sféře něčeho podobného, jako třeba Sergej Šojgu v té armádní sféře, kdy, když už o něm hovoříme, válka, kterou vyvolala Gruzie před 12 lety, 8.8.2008, zprvu, dneska se to dá říct nahlas, ruské ozbrojené síly do značné míry zaskočila. A tehdy byl v nich takový pořádek v uvozovkách, že i ministra hledali několik hodin, než ho našli někde, aby vůbec mohl rozhodovat a podobně. Tak to dneska nehrozí. A Rusko dosáhlo za těch zhruba 10 let, kdy vede Šojgu rezort obrany, skokového, vyslovených skoků kupředu, pokud je o zaprvé jaksi, organizovanost, bojeschopnost svých ozbrojených sil, ale i pokud je o modernizaci zbraňových systémů a celkové vybavení armády. Takže jestli mi Šustin v civilní sféře něčím na ten způsob, tak možná, že budeme velmi brzy milé překvapení tím, že uvádí do chodu některé věci, které se neděly. On má asi jako šéf berňáku hlavní všech berňáků zřejmě velmi dobrý přehled o tom, kdo kde se choval nezákonně, tak si můžu představit, že může si došlápnout na ty, kteří by někde v tom mohli pokračovat dál. A v Rusku bohužel ta korupce a únik všejaké tunely od těch oligarchů do státních struktur a veřejných rozpočtů stále hrajou nikoli bezvýznamnou roli. Takže já si myslím, že to je našlápnuto na docela zajímavé změny a uvidíme, jak se projeví v brzké době. Vím o tom, že se tam připravují velké rozvojové projekty, včetně moderních technologií, tak chci věřit, že se to začne konečně dařit, protože doposud některé ty hlasně vytrubované projekty náhrady importu vlastní výrobou byly spíše bombastickou show, kdy po slovech moc velké činy nenastaly, se dvěma výjimkami. První je ta zbrojní výroba a vybavení zbrojených složek a druhé je zemědělství. Tam skutečně došlo k velkému průlomu kupředu, kdy dneska Rusko je soběstačné, dokonce je velkým vývozcem obilovin. Největším na světě. Tak, a já jsem, když si je dováželo, že jo, a já jsem měl tu příležitost tam několikrát být v poslední době a záměrně zajdu takhle do nějakého obchodu, když mám chvilku volnou a třeba si koupím nějaký kus salámu nebo síra nebo něčeho, abych si ověřil, jak to je. Tak musím říct, že poté, co to přestali dovážet z Evropy západní, nebo z Evropské unie, ze zemí NATO, tak vygenerovali sami úplně nový sortiment velmi chutných a vesměs docela cenově dostupných potravin, které mají tu výhodu, že nejsou to evropskou unijní náhražkou. Jo? Máslo je máslo a salám je salám a sýr je sýr a není to taková ta vysušená treska, prostě obrazně řečeno, kdy v tom jakési normy způsobili, že to vlastně nemá ani žádnou chuť. Tak v tomto směru udělali pokrok. Teď potřebuje udělat pokroky v průmyslu, ve strojírenství, v průlomových těch, tak pokrok dosáhli, u nás se o tom v podstatě nepíše, možná zdržuji, ale třeba, teď řeknu jednu věc takovou důvěrnější povahy, možná, nebo zatím u nás nikdo neviděl jsem i v médiích. Rusko mělo určité problémy s raketami třeba, myslím civilními, které byly nějaké jaksi nepovedené starty a podobně. No ale se ukázalo, že byly závislé na zahraničních, řekl bych, těch zahraničních, nenacházím to slovo, IT, no. Technologiích. Informačních technologiích a komunikačních.
A ono se ukázalo, že tam byly vystavěny v tom, byla vystavěna do toho takzvaná kurvítka, jo, že to dodávali tak, aby to prostě nefungovalo. Problémy. Takže museli nahradit v podstatě tohle všechno rychle sami a to zdá se zvládli. Je známo i, že mají svůj systém, jak my máme GPS, tak oni mají svůj GLONASS, úplně nezávislý na americkém GPS a tak dále. Čili to jsou pokroky docela fundamentální povahy. No a chci věřit, že teď jako toto dostane zelenou ještě mnohem víc. Jsem velmi zvědav, jak se to v dohledné době projeví. Včetně tedy sociálních opatření. Já jsem se zájmem přečetl celý ten Putinův projev dlouhý. Tak tam je zavedena celá řada nových, řekl bych, podpůrných opatření v populační politice. Rusko sice zvedlo svoji tu porodnost. Dneska to vychází 1,5 dítěte na ženu ve fertilním věku. Ještě nedávno to bylo 1,15. A pochopitelně, že to je málo, aby docházelo k reprodukci obyvatelstva, tak to musí být 2,1. Oni tou cestou jdou a tam byly zavedeny nové, úplně nová opatření, která sice nejsou nějak, nám by to připadalo, že to je třeba málo peněz v Rusku, ale je řada věcí levnější, bydlení a tak dále. A tam je třeba taková maličkost. Všechny děti od 1. do 4. třídy budou dostávat zadarmo teplý oběd. Zadarmo. A Putin říká, někdo namítá, že jsou bohaté rodiny a proč jim to máme dávat. Má to cenu to odlišovat? On říká, ještě ty rodiny to uráží, který nemají dost peněz, takže musí jako si podávat nějakou žádost. Tak to spláchneme všechno. Prostě dávíme všem dětem do 4. třídy zadarmo teplé jídlo k obědu a zvládneme to a nebudeme ještě zatěžovat nějakou byrokracií, kdo na to má nárok a kdo na to nemá nárok. Pak je tam jakýsi ženský kapitál, tomu říkají. Žena má prostě, co by matka potenciální, má právo na různé podpůrné finanční a jiné programy a když se to sečte, tak když má třeba 2 až 3 děti, tak to vyjde jednorázově i na zhruba 1 000 000 rublů, což je nějakých 300, já nevím kolik, 30 tisíc korun, což v ruských podmínkách jsou docela velké peníze. Čili v tomto, z tohoto hlediska se tam rýsuje docela zajímavý pokrok. A teď se půjdeme podívat na druhou stranu zeměkoule, to Spojených států. A jsou tam 2 aspekty. Za prvé by mě zajímal tvůj názor na vraždu Sulejmaného. Já tvrdím, že to byla sprostá vražda. A druhá taková věc, která teď v podstatě hýbe tím alternativním světem, ale i mainstreamem, tak je to probíhající impeachment na prezidenta Donalda Trumpa. Tak nejdřív bych se podíval, jak ty se díváš na tu vraždu toho iránského generála Kásima Sulejmaného, který byl z iniciace Donalda Trumpa pozván do Bagdádu, tedy do Iráku, na oficiální návštěvu státní s tím, že by se mělo jednat o nastolení míru v regionu. S tím on tam byl pozván, s tím tam jel a zatím to bylo past jenom na to, aby ho mohli tím dronem oddělat. Tak jak to vidíš ty? Tak já jsem zažertoval v jednom z rozhovorů v jiných médiích, v jiném médiu, že když v tom vidí prostou vraždu i Karel Schwarzenberg, tak marxista to sotva může vidět růžovějšími brýlemi. No, protože to je skutečně, to je akt porušující úplně všechno a dávající najevo, že helejte se, jako, kdo nás nebude poslouchat, no, tak si vlastně nemusí být jist ani životem. Málo se u nás ví, možná někde to zaznělo, že i ten atentát byl proveden velice drastickým, bestiálním způsobem. Té raketě se údajně říká ninja, to je takový název. A ninja je japonská zbraň, že víme, jakého druhu. To je údajně je to raketa, která kromě výbušniny má vepředu osu, na které se točí obrovskou rychlostí velmi ostré nože nebo vrtule z jakýchsi nožů, já to neumím přesně popsat. A četl jsem svědectví o tom, že ti lidé v novém dopravním prostředku byli rozmetáni vysloveně, na cucky, byli rozsekáni, jak
aby jako to vyznělo obzvlášť jako drasticky pro každého, kdo si má rozmyslet, jestli si dovolí oponovat velkému bratrovi. Tady přeci i Muammar Kaddáfí byl zabit zcela záměrně asi, bezdělaně, že jo, omlouvám se, že to řeknu natvrdo, ale když ho francouzské a britské zpravodajské služby přihráli, lokalizovali těm místním fanatikům, no tak oni ho zabíjeli tak, že mu vráželi do konečníku bajonety, což je jako opravdu, to se nadělalo snad ani v koncentráku nacistickém. A je to, když si správně upozorně na jednu věc, bezprecedentní je to i v tom, že on tam měl dobré víře, že jde vyjednávat o mírovém urovnání toho světí mezi, řekl bych, sunnickou a šiitskou částí regionu, to jest mezi Saudi a Teheránem. Je to člověk s obrovskými zásluhami a neuvěřitelně vysokou reputací, nejenom v Iránu, ale i v celé té šiitské, řekl bych, komunitě kolem. On se výrazně zasloužil o to, že syrská vláda ustála útok teroristů z mnoha zemí, podporovaných a sponzorovaných Spojenými státy, Saudi, Katarem a Tureckem a kde kým. Byl to zřejmě velmi schopný vojenský velitel a má i řadu jiných zásluh, já jsem o tom četl pozorná pojednání, nebudu s nimi zdržovat. Takže ano, je to hnus, to, jako pardon. A jestli nám tím má být naznačeno, že America First znamená teda, že se bude jako škodná někde prostě odlovovat lidé takhle na cizím území, pozvaní cizí vládou. V daném případě dokonce, protože v Iráku je americká armáda a Irák není suverénní, tak jsem přesvědčen, že dokonce si součástí zajištění té návštěvy bylo, že irácká vláda musela říct a velení amerických vojsk velmi přesně, co kde bude a jak si požádat o souhlas, to tak v okupované zemi bývá. Tím jaksi obludnější a nepřijatelnější a skandálnější je to, co se stalo. Souhlasím s tebou, je to zřejmě velký vzkaz, pozor, pozor. Já myslím, že Americe dlouhodobě jaksi na reputaci určitě nepřidá. Teď možná někoho zastraší, ano, to si dovedu představit, ale myslím si, že si tím Amerika ublíží v regionu. A jedno jediné, to není alibi, to je, ani to není polehčující okolnost. To je moje spekulace. Donald Trump chtěl stahovat americké jednotky ze Sýrie a z Iráku. A když to řekl, tak se na něj ten hlubinný stát vrhnul a začal ho opět jako atakovat, co si to dovoluje a že tam ty vojáci musí zůstat. A on je trošku velmistr takových obchodních triků, je to biznismen. A na mě to tak působilo, že když udělá něco takového, tak to napětí v regionu a nepřijatelnost dalšího pobytu americké armády vyhrotí natolik, že to, co nemohl udělat po dobrém, může udělat pod tlakem jaksi místního odporu a mezinárodní veřejnosti odporu, a že mu takzvaně nic jiného nezbyde, než je teda stáhnout zpátky do Spojených států. Kdyby to mělo posloužit tomuto záměru, tak aniž bych jakkoliv jaksi bral zpátky svoji kritiku toho naprosto protiprávního a bestiálního způsobu toho, jak byl zprovozen ze světa on i deset dalších lidí, tak dobře, tak snad by to posloužilo tedy, hrozně se to říká, ale posloužilo by to i tak trošku dobré věci. A co říkáš na to, že on teďka čelí, on s tímto vyšel stříc tomu těm jestřábům z Pentagonu, protože on zkrátka tam má dost těžkou roli, ale teďka čelí a zase paradoxně kvůli tomu, že odhalil čachry syna svého protikandidáta Bidena na Ukrajině, kde údajně on měl čachry za několik stovek milionů dolarů, tak údajně kvůli tomu dneska čelí tomu impeachmentu, to znamená řízení na odvolání. Tak jak se myslíš, že ten slavný americký impeachment dopadne? Jako Nixon, anebo jako Clinton, který tomu čelil taky? Obě ta srovnání jsou, že jo, v jiné souvislosti. Já si nemyslím, že dopadne jako Nixon. Vypadá to, že ta republikánská většina v Senátu ho podrží. Pokud tam někdo si nekoupí za nějaké šílené peníze, nějaké přeběhlíky, tak si myslím, že ho podrží.
A že naopak celá ta křeč, v níž se pokus o impeachment zvrtnul, bude ku prospěchu Donalda Trumpa a k neprospěchu, nebo v neprospěch toho tzv. Hlubinného státu. Kdo to sleduje trošku pozorněji, tak ví, že jeden za druhým ty argumenty padají. Naopak zaháně Trumpovi lidé přijdou vždycky s nějakým protiútokem, který usvědčí druhou stranu z nějakých velkých neřáctev a ona musí kličkovat a v podstatě ustupovat. A ona přenáší z jednoho tématu na druhé neustále, jako vždycky, když prohraje jedno téma, tak to přenáší na jiné. A teď ano, teď je v popředí po mnoha jiných pokusech vytvořit zdání, že snad Rusové řídili Trumpa ve volbách, že mu pomáhali a takovýhle hovadiny, to je dávno vyvráceno. A naopak ti, kdo to tvrdili, tak možná, že čeká docela perný soud, protože oni porušovali přitom zákony a lhali a tak dále, a to už je víceméně prokázáno. Tak ta kauza s Ukrajinou, to je skutečně velmi příznačná a barvitá, protože je prokázáno na 1000%, že Joe Biden, otec, diktoval Ukrajině, on právě diktoval Ukrajině jaksi určité podmínky jejím soudům a tak dále, výměnou za to, že když to neuděláte, nedostanete americké peníze a tak dále. To je prokázáno, to nikomu nevadí, jaksi z toho hlubinného státu, a jim vadí pouze to, že vedl rozhovor po telefonu Trump s Zelenským, ukrajinským prezidentem, a též jako nějak se zmínil, že jestli by tam se nemohli podívat na to, jak to je, no tak jestli nám chtějí američtí demokraté s velkým D, teda nebo demokratického je na ní hodně málo, vzkázat, že tedy, když je někdo Biden, a že, takže má jako neomezené právo i krást a podvádět a být korumpován na úkor zbídačeného ukrajinského lidu, no tak ať tam to napíše takhle napřímo, protože přesně o tom to je. Jo. Tam Trump si přeci nevymyslel, nikdo z jeho týmu si nevymyslel něco umělé téma, že by pomluvil syna Bidena a starého Bidena. Ne, tam je prokázáno, že ta společnost Burisma, že se zabývala velmi nekalými věcmi a vyplácela bezdůvodně obrovské peníze některým lidem jenom proto, že jeden byl synáček bývalého viceprezidenta, nebo tedy ještě viceprezidenta, a bohužel se tam namotali i lidé, jako je Aleksandr Kwaśniewski, že jo, bývalý prezident polský, a bohužel říká to nerad, můj bývalý kolega, on býval, jak si vlastně ta strana nemenovala komunistická, ale Polské sjednocené dělnické strany, vysokým činitelem, ministrem, my jsme byli osobně přátelé, já asi kdybych ho potkal teďko, tak nevím, co bych mu řekl, asi bych se těžko udržel. Takže celá tato parta všelijakých přeběhlíků a budiš k ničemu a lehkoživku tu Ukrajinu vysávala ve velkém a teď z toho má mít problém Trump. No tak to je samozřejmě, ne, to je trapas. Poslední téma před přestávkou docela teďka taky hýbe, a to je v podstatě neustálé překrucování dějin a především dějin druhé světové války. My jsme teď svědky několika takových událostí. Za prvé, Vladimír Putin odtajnil materiály, které získala sovětská armáda v Varšavě po jejím osvobození, protože šly ty modré výrožky především po archivech, kde se jasně ukázalo to, co jsme my tady tvrdili, teda alternativa už 20 let, že Polsko, a teď se nám to potvrdilo, faktologicky, fakticky, že Polsko v podstatě, aby se zavděčilo Německu, takže se podílelo a souhlasilo na Mnichovské dohodě a také bylo první, které začalo obsazovat to Těšínsko, teda naše území, ještě dřív, než tam vtrhli němečtí orneři, než to začali zabírat po Mnichovu. Co říkáš na to všechno, jak se teď otáčí historie, jak se dělá ze Sovětského svazu, dokonce usnesením Evropského parlamentu, spoluviník druhé světové války prý z důvodu smlouvy Molotov-Ribbentropy, když my víme, že ta byla úplně poslední, předtím to udělalo spousta států a nic se neděje. Tak jak ty to vidíš, Pepo? Tak já se napřed malinko pochlubím, ty to možná víš, Vladimíre.
Já když to překročil určitou hranici a i u nás, to znamená kolem pomníku maršála Koněva v Nejvících a kolem toho šíleného Novotného v Řeporích, tak jsem dal dohromady partu viditelných osobností našeho... Ano, vím. No, dobře, osobností, kde jsem šťastný, že kromě lidí jako Lenka Procházková, Standa Novotný a další, tak je tam třeba Marek Obrtel, který, jak víme, vrátil vyznamenání NATO a dneska bojuje velmi srdnatě proti NATO-ské politice a podléhání této politice a další lidé, ale jsou tam třeba i dva přímí účastníci pražského povstání. Paní inženýrka Ludmila Hájková, která byla v Praze, a pan Emil Schneberg, který byl na barikádách s okolností tam, kde se tvrdí, že bojovali vlasovci. My si dáme velkou práci, aby pan Emil Schneberg, on byl velmi mladý chlapík, takže je stále čilý teď, byť má velmi důstojný věk, tak jeden náš mladý kolega, s okolností mladý komunista, můj kamarád, za panem Schnebergem jezdí do Teplic a natáčí s ním dlouhé televizní nebo na video prostě jeho výpovědi o tom, jak to bylo tehdy. A ti dva jsou také podepsáni prostě pod tím dopisem. A dopis žádá od vlády, je to otevřený dopis, a žádá od vlády, aby přestala dělat mltvého brouka tváří v tvář brutálnímu přepisování pravdy o druhé světové válce. Kdy tam zdůrazněme, že to vůbec nejde o dějiny, jenom tam jde o to, že to má posloužit především dvěma silám. Těm, kdo ne a ne se smířit s politickými výsledky druhé světové války, tady zejména sudeťáckou revanšistickou větví, ale zdaleka nejenom sudeťáckou. A za druhé těm, kdo si zahrávají s ohněm znovu a jako chtějí legitimizovat nějak, že nach Osten, na východ se teda může znovu táhnout. A to jsou podle mého soudu dva klíčové cíle. A pokud jde o smysl té kampaně, tak já chci zdůraznit, že proto si nikdo nedovolil ani v apogeu studené války, kdy hrozilo 12krát, je doloženo, že na nás dokonce vyrazí preventivní jaderný úder ze západu, tak něco takového, jakože Rusko se má omlouvat za druhou světovou válku, to si tehdy nikdo nedovolil. Možná i proto, že Eisenhower, který byl prezidentem tehdy, tak velel druhé frontě a psal v červnu 45 na kongresu řekl, že obdivuje sovětskou armádu a gigantický výkon a tak dále. No, ale teď, možná bych to zkrátil ještě, za chvilku bude přestávka, tak chci říct toto. Řekl bych, celou antifašistickou komunitu mezinárodní, věděli, že některé země, politici a podobně hráli nečistou hru před druhou světovou válkou. Ale oni se ocitli na správné straně, buď jako oběti, nebo jako aktivní účastníci, či obojí. Sice se ty jejich přešlapy před válkou jako tu a tam uváděli, ale víceméně se nad nimi zamouřili oči a řekl se, dobře, pak jste se postavili na správnou stranu, tak jako dobře, tak vám to nebudeme připomínat. Ale ta doba končí, protože jestli někdo má tu drzost, to neskutečnou drzost, předhazovat Sovětskému svazu, který ztratil 600 tisíc lidských životů při osvobozování Polska a dalšího zhruba 500 000 se z toho Polska vracelo tu bez nohy, tu bez ruky, tu bez oka. Prostě lidé s doživotní újmou dohromady přes 2 000 000 lidí. A těmto lidem předhazovat, že snad oni zavinili, jako, nebo jejich stát zavinil válku, to je nehoráznost. A samozřejmě je to sprostá lež. A já myslím, že nastal čas přestat si brát ty servítky, které jsme si brali po celé desítky let a připomenout skutečným komplicům Hitlerovým celou pravdu o tom, jak oni se na tom jako podíleli. Polsko z tohoto hlediska hrálo neuvěřitelně hanebnou roli. Já tím nemyslím nové Poláky, tím myslím tehdejší vládnoucí garnitury. Slyšíme se? Ano, poslouchám pozorně. Tak, a já osobně se domnívám, že Vladimír Putin tím svým projevem před předáky, šéfy států onoho společenství nezávislých států, kdy tam přednesl ten, ukazoval ty dokumenty a tak dále, a pak ještě zveřejnili i ministerstvo obrany a zahraničí a tak dále, další soubory dokumentů autentických, v podstatě zvedl prst a řekl, tak pánové, to si teda rozmyslete, jestli toho nenecháte, tak my máme hodně kostlivců ve skříni na vás. My ty skříně otevřeme.
A to se nestačíte divit. To budete zírat. Já uvedu jeden příklad, který možná leckoho šokuje. Podle vojenských odborníků Polsko bylo 100 na prahu války dá dohromady armádu do 350 tisíc, řekl bych, mužů ve zbrani. Ale na straně nacistického Německa v průběhu války bojovalo téměř 500 000 Poláků. Jo, takže to jsou čísla naprosto šílená. A hlavně, ty jsi to připomněl v souvislosti s Mnichovem, ale tam zdaleka nejde jenom o Mnichov. Já jsem dal rozhovor teď ruskému spotníku a oni tu klíčovou pasáž vyškrtli a pak mi vysvětlili, že jejich polští kolegové, že se báli, že by kolem toho byla nějaká polemika. Já jsem říkal, to děláte velkou chybu, já to zveřejním někde jinde. Představ si, že, a to se u nás málo ví, a boleť by se to dneska vědělo, to se nehodí někomu do krámu, Pilsudský, Josef Pilsudský, který zavedl v Polsku totalitární režim, ano. Tak v roce už 1934 jezdil za Hitlerem. Hitler tehdy měl velmi slabou armádu. A v podstatě ho vábil k tomu, že spolu potáhnou na Moskaly. Ano, vím. Tak, Hitler byl tehdy vyhýbavý, on neměl na to dostatečnou sílu. A pak se odehrála epizoda na sklonku roku 1934 a na začátku roku 1935, která se velmi zamlčuje. A zdokumentovali na doraz do posledního puntíku ruský historik profesor Morozov z jedné provinciální ruské univerzity. Já tu knihu četl celou, měl jsem tu příležitost s ním hovořit. A on není jediný, kdo to zdokumentoval, ale to dotáhli do některých detailů. On prolezl polské státní archivy, československé státní archivy a měl přístup i do samozřejmě ruských státních archivů, včetně takzvaného Stalinova fondu. A on zrekonstruoval následující děsivou intriku. Pilsudský byl dohodnut s Hitlerem, že vytáhnou na Sovětský svaz v roce 35. Už to měl připraveno. A neměl na to dost ten Hitler ani Pilsudský peněz. Takže Pilsudský vyslal Josefa Becka, tehdy ministra zahraničí a později jeho nástupce, na jednání do Kodaně v prosinci 1934 a velmi utajené jednání. Tam přijel šéf Bank of England, Montague Colette Norman, a Pilsudskému oznámil, že vyčlenují 500 000 000 dolarů, což tehdy byly gigantické peníze, to je jako dneska třeba 20 nebo 30 miliard dolarů, ten dolar mezi tím, jeho hodnota, ty to znáš, se strašně zmenšila, a s tím, že třetinu dostane Polsko, 2/3 dostane nacistické Německo a vytáhnou prostě v roce 35. A měl ten šéf Bank of England, který tam nebyl sám za sebe, jednu podmínku, že se toho zúčastní nějakým způsobem i Francie. Tedy dělal ministra zahraničí Pierre Laval, který se potom zkompromitoval úplně s vyšistickým režimem a tak dále. A Laval byl pro. A sovětské rozvědce se podařila jedna vynikající věc. Oni se zmocnili těch tajných ujednání mezi tím šéfem britské státní banky a Josefem Beckem a Germány a zveřejnili to v provinčním francouzském deníku, který měl pozorovný název Bourbonský republikán, což jak může být Bourbonský republikán, to je k smíchu spíš. Dva dny na to přetiskli Pravda a Izvěstia. V tu chvíli francouzská jaksi vládnoucí klika, když to viděla, tak jí došlo, že kdyby do toho šla, zaprvé byla usvědčena, že? A kdyby do toho šla, tak si moc nepomůže, protože její místo v žebříčku evropských mocností stala by se sluhou místo, aby něčemu poroučila. Takže krátce na to se podařilo uzavřít sovětsko-francouzskou spojeneckou smlouvu z roku 35 z května a 14 dní na to československo-sovětskou spojeneckou smlouvu, která, jak víš, byla navázána na tu francouzskou. Ano. A to je jedna z epizod. Jinak polské vládnoucí kruhy, jejich vojenské a bezpečnostní nebo špionážní a tak dále, složky intenzivně spolupracovaly s Wehrmachtem, s Abwehrem a tak dále, na útoku na Sovětský svaz. My se těšili na to, že ho napadnou. Máš svatou pravdu, že první smlouva o neútočení byla uzavřena mezi Varšavou a Berlínem v roce 1934. Dávno předtím, 5 let předtím, než v nouzi nakonec uzavřel i Sovětský svaz. V roce 1935 uzavřela s Německem v podstatě stejnou smlouvu Velká Británie. A mimochodem, a to se zatavuje, tato smlouva dala zelenou budování válečného námořnictva hitlerovskému Německu, které do té doby na základě versajských podmínek to nemělo dovoleno. Ano, a proto taky do té doby vyráběli jenom kapesní bitevní lodě, ale po této smlouvě začal vyrábět ty velké lodě, ty typu Tirpic.
Tak, čili ne, ty polské tehdejší vládnoucí kruhy mají na svědomí černé jako bota. No a samozřejmě dělali ze sebe užitečného idiota. Ten Hitler je udržoval do poslední chvíle v přesvědčení, že teda potáhnou na východ. Nakonec přepadl je. A je tam i taková epizoda, která taky plyne z těch nově otajněných dokumentů. Molotov, tehdejší ministr zahraničí sovětský, varoval Varšavu, nehledě na velmi špatné vzájemné vztahy, že je čeká napadení z Německa. Oni se mu vysmívali. Co to je za blbost? On je ještě varoval. Jinak skvělým, už asi musím skončit a dáme si přestávku, ale ano, ano. Skvělým svědkem toho všeho je Edvard Beneš. Ve svých legendárních mnichovských dnech, což je jsou jeho paměti, o tom si někdy můžeme samostatně Vladimíre popovídat. Tam jsou tak šťavnaté formulace. Teď si možná dejme přestávku, možná třeba mi dáš šanci ještě po ní. Dám určitě. Vylovím z hlavy, protože si je docela dobře pamatuji, protože mě utkvěly v paměti snad na dosmrtí. To jsou mimořádně závažná sdělení, která on měl právo jak si vyslovovat, protože celý klak před Mnichovem a kolem něj byl soustředěn hlavně na něj, čili on je očitým, byl očitým svědkem celé té špíny, kde i Polsko hrálo samozřejmě velmi negativně. Hrálo. Takže my si teďka dáme tu přestávku a po přestávce si poslechneme toho Beneše, protože abych se ti přiznal, tak já tu knihu nečetl od Beneše. Tak jo, takže tak po přestávce. Poslouchat velice to, takže po přestávce. Skoro dinka, dobře. A je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? No, slyšíme se velmi dobře. Ještě jednou dobrý večer. Máme tady hodně moc otázek. Ty jsi ale chtěl ještě něco před přestávkou vysvětlit, tak prosím, potom se hned dáme. Já se jeli hodně otázek, Vladimíre, tak já to zkrátím a můžeme se k tomu někdy vrátit. Vrátíme. A malou poznámku. Beneš napsal řadu zajímavých textů, ale dva by si možná zasloužili, aby si také nechal předčítat výběr z těchto publikací posluchačům, protože to jim neuvěřitelně otevře oči. Edvard Beneš byl svědkem přelomových událostí našich dějin a popisuje způsobem, který nepotěší dnešní mainstream ani trochu. A pokud je o to, o čem hovoříme, tak ta kniha Mnichovské dny je součást mnohem širšího okruhu memoáru, které měl Edvard Beneš v plánu a stihnul jenom část. Stihnul jenom dva svazky z více, ale to je jedno. A tady on popisuje, proč se nakonec rozhodl, že do války s Německem nepůjde. A popisuje, jak za ním chodili ta vysoká generalita a říkala, musíme bojovat, pane prezidente. A on říkal, ano, já s vámi zcela souhlasím, ale musím vám popsat konstelaci, která bohužel mě vede k tomu, abych se rozhodl jinak. On říká, že zase zdůrazňuje, tam jako vám věta, já mohu přečíst dokonce doslova. Říká, že byl jsem Sovětskému svazu krajně vděčen, zůstal v této těžké chvíli s námi jediný a nabídl více, než byl povinen. A teď jde dál a říká, jak se k němu chovali ostatní. To je známo, že se k němu chovali asi jako Západ vůči Miloševičovi ještě hůř. To znamená, že přestože brutální nátlak na nás byl ze strany nacistického Německa a jeho páté kolony v podobě henlajnovců, tak Francie, Británie a bohužel i Spojené státy znovu a znovu bombardovali Pražský hrad tím, že pokud neustoupíme tomu německému nátlaku, takže nám nikdo nepomůže a dokonce budeme prohlášeni za viníky té války my. Ano, ano, to vím, ano. A to za prvé. A za druhé, on říká, já jsem velmi zvažoval, co by se mohlo stát a Sovětský svaz jediný nám nabízel tu pomoc, teď pochopitelně to je známo, musel by projít polským územím, kde Polsko řeklo, že ani náhodou, že by proti sovětské armádě bojovalo. A on říká, snadno by se mohlo stát, že bychom tam zůstali sami se Sovětským svazem a západní liberální takzvané prostě mocnosti by nejenom, že by nesáhli, že by nám nepomohli nějak, ne, oni by se naopak radovali, že se budeme pobíjet s tím Německem navzájem a je velmi pravděpodobné, že by se některé v podstatě přidali k tomu nacistickému Německu proti nám, protože by to zdůvodnili tím, že teda je to útok na Sovětský svaz a že si to zaslouží a tak dále. A to já jsem nechtěl za živého Boha dopustit a říká, já jsem měl jsem velmi vážnou obavu, že k tomu dojde.
A říká, a Polsko a Maďarsko, no to by šlo na straně nacistického Německa do války s náma, ne, že by obsadilo Těšínsko, no to by šlo do války. To tam píše ten Beneš. Hmm. Ale ty máš spoustu otázek, čili od posluchačů, tak já s tím nechci v tuhle chvíli zdržovat. Já myslím, že tyhle pravdy je nejvyšší čas v celé nahotě odnažit a Beneš je skvělý zdroj, protože byl očitým svědkem a on byl v epicentru toho dění a těžko někdo může zpochybňovat jeho svědectví, tím spíš, že on si dává tu práci a cituje doslovně ty telegramy, jak mu chodili. On třeba tam popisuje, jak mu i Roosevelt poslal takový podivný telegram tehdy a že několik hodin na to začaly chodit od řady latinskoamerických zemí telegramy téměř stejného znění, čili Spojené státy ještě povolali svoje satelity nejnejší, aby i oni na toho Beneše vyvíjeli náplak, aby si připadal, že prostě zůstane úplně sám. Pojďme k těm otázkám. Tohle ještě jednu poznámku Benešovi se vyčítalo, že zrušil tu mobilizaci, že jsme se nebránili a já jsem potom četl vojenské odborníky, kteří tvrdili, že bychom za cenu milionů obětí, protože Göring by nás rozbombardoval, takže bychom vydrželi 14 dní. Takže to jsou jenom takové teďka momentální řeči, ale já si myslím, že Beneš udělal pro záchranu československých občanů. Bohužel Slováci se o tom otrhli, ale udělal maximum. Tak a teď jdeme na ty otázky. Dobrý večer, dotaz k soudruhovi Skálovi. Prosím o váš názor. Jak posoudit a přijímat navržené zákony pana Hamáčka nebo jiný od 4 poslanců SPD k národní bezpečnosti, když tyto záležitosti jsou svrchovanou odpovědností jednotlivých členských států EU, jak o tom hovoří Evropská smlouva v článku 4 odstavec 2? Děkuji, Jiří Walter z Tábora. Pan posluchač Walter argumentuje naprosto správně. Koneckonců byl to Václav Klaus junior, který uspořádal tiskovou konferenci a přečetl tam příslušné pasáže z konstitutivních dokumentů Evropské unie. Ano, to je všechno postaveno na prachsprosté demagogii a já si mám na mysli ta legislativa, která má v podstatě vyloučit takzvané domobrany a dokonce snad vystavit postihu vysokých finančních pokut a připustme nějakého trestního stíhání. To je samozřejmě jenom proto, že tyto domobrany jsou stavěny na velmi vlastenecké bázi, to jsou lidé odhodlaní bránit svoji zemi a je velmi zvláštní, je vysoká státní jaksi, reprezentace, místo aby podala těm lidem ruku a řekla, to jsme rádi, že máte takový záměr, my vám proto vytvoříme podmínky a přijala pochopitelně i náležitý legislativní rámec, který by zabránil jedinému, aby se tady formovaly nějaké neonacistické nebo jiné extremistické grupírovky, které by terorizovaly lidi a ještě by působily jaksi v souladu se záměry nějakých zahraničních mocností a podobně, tak tomu je třeba logicky čelit. Ale já neznám jediného z těch domobranců, který by měl takovéhle představy. Naopak to jsou lidé, kteří chtějí bránit zemi. A já být na místě pana Hamáčka, tak se červenám až po kořínky vlasů. Tak to si teďka hovořil o tom návrhu pana Hamáčka, jenomže poslaneckou iniciativou napříč všemi politickými stranami byl vypracován návrh nového, úplně přepracovaného zákona, kde se jasně hovoří v důvodové zprávě o tom, že to není proti domobranám, domobrany nikdo nezakazuje, že to je přesně, ten zákon je přesně určen proti těm bojůvkám, těch, kteří by tam měli náboženské nebo politické snahy ze zbraní v ruce to změnit. A tam dokonce v důvodové zprávě se uvádí, že ani jeden ze současných spolků zabývajících se branou výchovou nesplňuje podmínky pro ty sankce a pro to stíhání. Takže ten poslanecký zákon naopak ty domobrany legalizuje tím, že by se měli začlenit pod ministerstvo vnitra, tak jak byli dřív pohraničníci. Bude se to projednávat na této schůzi sněmovny a já jenom věřím, že ten zákon ty pozměňovací zákony nezmění. Navíc, jak mi včera řekl, nebo převčírem, poslanec SPD Radek Koten, tak dokonce mají připravený pozměňovací návrh i SPD, kde by se domobrany explicitně začlenili, že nejsou
trestné do toho zákona, tak uvidíme, co z toho vznikne. To bych uvítal. Já znám tu argumentaci Jiřího Kobzy, Zdenka Ondráčka, kteří jsou spolupředkladateli a dalších. Znám proti tomu jakési pochybnosti některých těch činitelů domobrany, že některé paragrafy toho zákona jsou tak trošku gumové. Nejsem expert v tom, nechci do toho vstupovat. Jsem rád, že to vzalo rejda tímto směrem a jsem rád, že chce někdo ještě precizovat ten zákon. Ano, chci. Tak, aby jo, byla záruka, že nebude zneužit proti lidem, kteří v nejlepší víře chtějí bránit svoji zemi. Včera právě o tom hovořil bezpečnostní expert, spolupracující s vládními úředníky, Jan Skalický, který potvrdil, že ten zákon nejde proti domobranám, ale přivítal by, kdyby tam opravdu byl explicitně do toho zákona nákupem, tou pozměňovákem začleněn. Tak uvidíme, co z toho vzejde. A jinak, co se týče toho našeho soudnictví, Josefe, to bychom měli na další pořad, protože já jsem přesvědčen, že tady vládne taková justiční mafie, že to nemá obdoby. Tak každý, kdo trošku sleduje dění, si vším nemůže nevšimnout, že jsou tu obludné zločiny, které nikdo nestíhá, viz OKD a všichni spoluviníci, a pak nějaký člověk, který se dopustí na půl z nedbalosti nebo čehosi menšího, tak je popotahován způsobem často nepřiměřeným. Takže ten kontrast bije do očí a jak poznamenal jeden moudrý muž, v České republice stačí ovládnout státní zastupitelství a televizi a máte v rukou politickou moc. Přesně tak, ano. Tak tady mám další dotaz. Zdravím, KSČM se stala státotvornou stranou a po letech plané opozice jí to sluší. Co je na tom špatně? Ptá se Jan. Sluší? No, nevím. Tak někdo se domnívá, že jí to sluší. Žel průzkumy veřejného mínění nevyznívají ve prospěch to, že by nám to nějak slušelo. Kolísej někde kolem 6-7%, někdy vylezou víc, někdy se srazí na 4%. Já chci znovu zdůraznit to hlavní. Já bych byl ten poslední, kdo by snad říkal, že máme cuknout kobercem dnešní vládě. To by udělal jenom šílenec, protože by to vrátilo k moci Miroslava Kalouska, Petra Fialu a možná i Pavla Novotného z Reporí. Ale z toho neplyne, že se máme schovat pod křídlem té vlády v míře a způsobem, jak se tak děje. Protože v tu chvíli lidé buď volí Kováře místo Kováříčka, anebo jim jaksi imponují víc politické strany a hnutí, které neváhají nazvat pravým jménem i to, co je špatně i dnes. A dneska je taky špatně spousta věcí. A já netvrdím, že snad s nimi přišla až Babišova vláda. Tak to není. Ona drtivou většinu těch věcí zdědila. Ale my přeci, my komunisté, bychom měli tuto vládu podporovat striktně v následujícím směru a dimenzích. Za prvé, znovu a znovu říkat, že to děláme proto, aby se nevrátili k moci ještě mnohem horší politické subjekty. A za druhé, pouze a výlučně v té míře, v níž se i my a s námi levicová veřejnost můžeme stotožnit s tím, co a jak ta vláda dělá. A všechno ostatní přeci by mělo být předmětem našeho samostatného kritického pohledu. Pak nám lidé budou rozumět a když kromě toho budeme zesílit ještě opoziční tlak zleva na tuto vládu, tak i ta vláda konec konců to musí ocenit, protože ona je pod tlakem zprava, tak by někdo tlačil z druhé strany víc, no a ona by mohla dělat možná některé věci lépe a možná i víc v souladu se svým vlastním přesvědčením. Toto je můj názor. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říká pan Skála na nepodmíněný minimální příjem a jak by řešil současný exekuční systém, který je nastavený zlodějsky a nikdo to stále radikálně neřeší? Držím panu Skálovi palce na sjezdu. Děkuji, Adam z Krnova. Děkuji za ty palce z Krnova, které mi drží Adam. Díky moc. Exekuční legislativa je samozřejmě podřízena biznisu s chudobou, biznisu s existenčními tobogány a dramaty a je to hnus. Na to existuje jediný recept, zrušit privátní exekuční biznis,
vytvořit státní struktury, které budou za přiměřených podmínek vymáhat pohledávky, které prostě někdo nějaké dluhy nadělal. A je samozřejmě, že to nemůže být, že se můžou dělat beztrestně dluhy, to nikdo netvrdí. Ale aby se z toho, že dítě 12 leté někde jednou nezaplatí v autobuse 15 korun nebo kolik stojí 12 korun jízdenku, aby se z toho stal 10-20 tisícový dluh, z čehož 90% tvoří nějaké poplatky a zisky exekutorů a právníků a podobně, tak to je samozřejmě nesmysl a to je třeba. Jakmile v této zemi vznikne politická konstelace, která to umožní, tak je třeba to radikálně prostě změnit. Pardon, já jsem pozapomněl tu první část otázky, ta se týkala... Minimální příjem. Jo, minimální. No, to je... Nepodmíněný. To znamená, že by lidi nemuseli dostávat každý, jak se narodí, ten nějakou částku peněz. Jo, ten minimální příjem, já jenom upozorním, že to zkoušelo Finsko a Švédsko, myslím, a oba dva státy po půlročním zkoušení od toho upustili jako o demotivující a přesně opačný systém to mělo, než když to zavedli. Tak tenhle ten nepodmíněný příjem je, podle mého názoru, je nesmysl a taky od toho ty státy opouštějí. Já osobně bych rád kultivoval, kdyby byla někdy na to možnost na české politické scéně, racionální jádro toho. To racionální jádro spočívá v tom, že nikdo by neměl být vyvržen ze společnosti, změněn v bezdomovce, žebráka, zoufalce, psance. A znamená, že musí každý dostat přiměřenou příležitost pracovat. A mezi právy a povinnostmi musí být nějaká rovnováha. Nepodmíněný základní příjem se chápe jedné části této rovnice a líbivě ji nějakým způsobem jako formuluje, ale my víme, že už dnes v této zemi žije například nemalá část mladé generace, která to jsou ty mamánci, který vlastně oni mnozí ani neštudují, ani nepracují, žijou u rodičů a zvyknou si na parazitní způsob života. Tyto lidi, když po několika letech by je někdo chce aktivovat do práce, tak oni často ztratili i předpoklady. Oni si nejsou schopni zvyknout na to, že musí vstávat nějakou hodinu i do práce. Jim to přijde jako nějaký teror, násilí a podobně. Nepodmíněný základní příjem by mohl stimulovat podobné nálady a podobné, řekl bych, zvyklosti. A to určitě není naším cílem. Otázka je, nakoliv v kapitalistické společnosti lze zajistit skutečně vymahatelné právo na práci v souladu s vlastní kvalifikací, předpoklady a tak dále. Obávám se, že se to nikdy nestane. A i to je důvod, proč my, komunisté, chceme jít za hranice kapitalismu. Tak já se jenom vyjádřím ještě k tomu exekutorství, že to nikdo neřeší. Ten zákon, návrh zákona o zestátnění exekutorů a nastolení těch tabulkových mest bez exekutorů, bez ovlivnění výše toho vymořeného majetku, tak už rok leží ve sněmovně a je z dílny SPD. Bohužel tato koalice, kterou tvoří i KSČM, tak to vůbec nepustila na prořad jednání. Vidíš, Vladimíre, to je konkrétní příklad. Já bych si netroufl tvrdit, že KSČM je přímo součástí jako tohoto záměru. My jsme názoru, že by to měly být státní instituce a tak dále. Ale nikde není slyšet dostatečně náš hlas, který by se jasně vymezil vůči liknavému postupu, kdy ten správný návrh někde leží a furt leží místo, aby se stal zákonem. Já jsem taky čekal, že se toho vehementně poslanci KSČM ujmou, a nikde jsem se o tom nedočet, bohužel. Tak teď je mu telefonát. Doufám, že to bude fungovat. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Tak neslyšíme se. Tak to musíme vypnout. Tak já to tady zkusím zase trošičku projet, jestli to bude něco lepší. Ono to brvne, ty telefony, protože... No, jdeme dál, je tady moc SMSek. Ježiš, to ani nestihneme. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Skálo, Vladimír Putin se jednou vyjádřil, že kdyby Amerika napadla Rusko, tak nebe nad Amerikou zčerná, píše Marie.
Paní Marie, to neřekl Vladimír Putin, toto řekl čínský prezident Xi Jinping. Tak já zkusím ten telefon teďka. Slyšíme se, Pepo? Neslyšíme se. Neslyšíme se, nefunguje mi to. Nefunguje mi to, nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat, nedá se nic dělat, budeme brát jenom SMSky. Další SMSka. Zdravím vás a vašeho hosta, pan Skála, opět skvělý. Nikdy se nebyl členem žádné strany, kde dnes volil SPD, ale vás bych volil, Václav. Tak, teď mu ještě jednou. Pepo, slyšíme se? Už. Tak, konečně. Tak, povídejte. No, snažili se pěkně teda. To musíme dodat po tom našem spojení. Dobrý večer, zdravím pana hosta, pana Skálu, dobrý večer. A já bych chtěl jenom říct, že je opravdu jedno, jestli jsme dneska, jestli jsme SPDáci nebo komunisté, jdeme za stejným cílem a pokud se nespojíme a nebudeme to měnit, tak dopadneme jako třeba ministr v Katalánsku, tam to začalo. Teď hrozí bývalýmu premiérovi Itálie taky vězení. Vicepremiér. Oni nás za chvilku začnou zavírat. Jo? Opravdu lidi, je to jenom výzva k lidem, aby prostě se nenechali. No? Tady celý krásný pořád chci poděkovat za všechno vysvětlení, ale výzva lidem, aby se nenechali oblbnout. Poslouchejte Svobodný rádio a tím zdravím i Radku Hladíkovou, která podporuje a sdílí videa přes Messenger, přes tu nějakou další aplikaci toho Facebooku. Dobře. Děkuju moc. Pepo, díky. Naschle. Zdravím. Tak to bylo jenom zdravice. Tak... Další SMS-ku vemu. Dobrý večer. O tom, jak se chovalo předválečné Polsko, psal Beneš v knížce 6 let v exilu a v jeho pamětech. Teď se vše potvrzuje. Četl jsem to už začátkem 80. let na střední škole pod lavicí. Tu mi nikdo nezabavil. O mňačka jsem přišel, tu mi nevrátili. Zdravím velice, Petr z Dětkase. Správný muž, když četl takovéhle tituly. Ta první knížka má delší název, a to nevadí, 6 let. Exilu a ve válce a tak dále. Ten název je delší a to je jedno. Ty obě knihy existují, souhlasím a je to skvěle čtivo. Tak další SMSka. Zdravím do studia. Dnes poslankyně za SPD Monika Jarošová při ústních interpelacích vznesla dotaz bohužel na nepřítomného premiéra, tak ten je v Izraeli premiér, týkající se zákazu vlaječek umístěných na stolech europoslanců. Zda se bude nějak angažovat při setkání lídrů evropských zemí, kde by na tuto nehoráznost poukázal. Jaký máte názor na tento zákaz a jak by se měl premiér zachovat a jak myslíte, že se zachová? No, nemáme křišťálovou kouli. Ještě by mě zajímalo, jak se k tomu postavila vaše poslankyně Kateřina Konečná. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Kdyby byl já premiérem, jakože se jim asi nestanu už, tak já bych přirozeně zásadně se vůči tomu vymezil. Nemá právo nikdo takové věci po komkoliv chtít. To nejsou žádné fašistické symboly nebo něco na ten způsob. Státní vlajka je státní vlajka a přiměřeně si jim, že každý dá na stůl a nechápu, co si kdo dovoluje tomu bránit. Takže... Oni to nazvali reklamními banery. No jistě, to jsou... Ty lidi se zabývají... Já jsem si vymyslel nedávno pojem pro... jistou psychickou chorobu, říkám tomu nutkavá malicheróza. Ty lidé trpí nutkavou malicherózou a předstírají tím, že já nevím, co tím řeší, nic tím neřeší. Je to ptákovina. Co udělá pan premiér Babiš, nevím. Obávám se, že to moc neudělá, jak v podobných případech to bývá. Jak reagovala Kateřina Konečná, nevím. Skutečně kecal bych, neptal jsem se jí a nevím, omlouvám se. Já vím od obou našich europoslanců, že byli z České republiky jediní, kteří měli tu vlaječku před sebou. Tak já nevím, jestli měla při ruce Kateřina, nechci jí tady dělat ani advokáta, ani nějak schazovat, ale ne, skutečně nerad bych se do toho k tomu vyjadřoval. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Šílený Novotný, Vondra, Slouhové Sudeťáků,
šílená EU, NATO, pro boha pojďme všichni zastavit toto šílenství, dokud je čas. Nikdo nevíme, co ještě EU připraví. Díky, Mirek Suchopár. Pane Suchopáre, ani nevíte, jak já bych k tomu chtěl rád pomoci, aby jsme to všechno zastavili. A to bychom mohli udělat jedině tak, že z obou těch organizací co nejrychleji vypadneme. To také. A dokud tam jsme, tak Mirek Suchopár, ano, je to můj přítel osobní, skvělý muž, žije v Německu, je to šéf kuchař, velmi úspěšný. Ano, ve Feldbergu. A antifašista. Takhle. To je přeci jeden z cílů onoho seskupení nebo onoho sjednocení, o kterém já tady opakovaně hovořím a i dneska jsem to naznačil. A KSČM by měla být ne snad nějakou vedoucí silou, to nepřipadá v úvahu, ale jakousi štikou, duší v něčem a nevím jaké, navigátorem podobného pohybu. V této zemi drtivá většina lidí už si začíná uvědomovat, že některé věci jsou velmi špatně a vyvíjejí se velmi špatně. Babišova vláda je limitována řadou věcí, které souvisejí s podnikáním možná pana premiéra a dalších lidí z té vlády, s jeho nějakým životopisem za posledních 30 let a podobně. Nechci to tady pitovat nějak, nepřísluší mi to. A my musíme přeci dát dohromady síly, které nemají svázané ruce ničím podobným a budou hájit elementární národní zájmy a budou vynucovat na exekutivní moci, aby jednala v souladu s těmito zájmy a nekličkovala. Jsem rád, že to má tak široký ohlas i mezi posluchači Svobodného rádia a chci slíbit jim, že nevím, jak dopadne sjezd dubnu náš, pokud bychom dokázali změnit politiku strany a já bych u toho byl, tak samozřejmě toto je jeden z klíčových cílů, které mám na srdci. Ano, uvidíme, ono to uteče jako voda. A bude tady zase ten duben, takže budeme sledovat. Krásný večer všem, kteří slyší na slovo vlastenec. Teď jsem se více jak 2 měsíce nezajímal o politiku a nestačím se divit tomu, co teď kolem vidím. Spousta SPďáků na internetu mají názor, že je čas agitovat děti, ukazovat jim rozhovory politiků a ukázat jim tak, že je rozumné volit pouze SPD. Já se přiznám, já jsem v šoku. Osobně bych byl mnohem radši, kdyby se moje dítě rozhodlo na základě vlastního rozhodnutí. A je mi jedno, jestli to bude SPD, KSČM či jiná strana. Ale ať se hlavně rozhodne podle svých kritérií a na základě vlastního vědění. Já to vidím tak, že bych takhle ukradl dítěti dětství. Ta sladká naivita je podle mě v začátcích života více než nutná, protože krutá realita života postihne nakonec všechny. Co vy na to s úctou Marot, Lubor, Pešek z Adamova? Tak, já nevím, v jaké míře to SPD dělá, nebo jak, a nechci tady kolem toho vyvolávat konflikty. Já bych řekl, a v tom souhlasím s posluchačem, že přeci děti, máme-li na mysli děti do 15, já nevím, možná i trošku více let, si potřebují osvojit především základní morální hodnoty, za druhé základní pravdy o tom, v jaké zemi žijí, co je poselstvím dějin této země, kdo nám v těch dějinách pomáhal, kdo nám ubližoval, jaké poučení z toho plyne pro budoucnost. Věcné znalosti, ne, si nemyslet si, že všechno najdou na internetu a tak dále. A pokud se podaří toto dosáhnout, a bohužel z toho lidská naše školství má obrovský dluh v posledních letech, tak pak je pravda, že politické strany by se měly v přiměřeném věku, pochopitelně nikoli někde na základní škole, ucházet o přízeň voličů tím, že navážou na toto morální a vzdělanostní zázemí a budou nabízet své vlastní alternativy řešení klíčových problémů naší země. A svatá pravda je, že ten volič se nakonec musí rozhodnout sám. Tak to je logické. Já jsem, pane Lubore, nic takového nečetl. Popravdě já teda na ty Facebooky a takhle ty sociální sítě moc nechodím. Nicméně, pokud by se jednalo o mladé lidi, kteří mají volební právo, to je od 18 let, tak tam bych nenutil dítě, aby volilo jednu stranu, kterou volím já, ale ukazoval bych jim výhody jedné, druhé, třetí strany a nechal bych je rozhodnout. Každopádně bych ale na ně působil tak, aby bych jim vysvětloval rozdíly mezi přístupem
náhledu na politiku těch různých stran. Musíme mít na paměti, pokud jsou to mladší děti, 15-16 let, tak těm bych jenom vysvětloval, kde je pravda. Já jsem to dělal se svými dětmi od malička za minulého režimu, se svými dcerami, že jsem jim vždycky říkal, říká se tohle, pravda je ta a ta, aby měli oba pohledy. Takže já bych to viděl asi tak, že bych nikdy do nikoho nic nenutil. Nicméně v těch rodinách by se mělo, a to zdůrazňují, čelit vymývání mozku těm dětem už od školky a základní školy. A tomu by se mělo ze stran rodičů opravdu čelit tím, že by se jim říkala pravda. Tak, vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Jaký byl skutečný důvod letu Rudolfa Hesse do Anglie a opravdu chtěli Němci uzavřít mír s Anglií? Se ptá Helena. Tak to je přihrávka na velký smeč a škoda, že nemáme více hodin. Já bych o tom mohl povídat poměrně dlouho. Naštudoval jsem v posledních letech další svěží zdroje opřené o, nebo knihy a statě opřené o autentické archivní materiály. A mohu říct si to takhle, notoricky je známo, že ten Rudolf Hess tam letěl, aby dosáhl nějaké schody, aby něco si jednal s tou Británií. Já ti toto vkročím, on sám hovořil o separátním míru. Tak, je notoricky, už méně známou pravdou je, že v britských vládnoucích kruzích byli někteří natolik vyhranění stoupenci Holportu, téměř otevřeného s Hitlerem, že tehdejší Churchillova exekutiva podle všeho nechala zprovodit ze světa i jednoho docela významného člena královské rodiny, který v tom hrál velmi, velmi důležitý. Je pravdou, že se s Rudolfem Hessem sešel hned po jeho příletu Mr. Simon, což byl krátce předtím minister zahraničních věcí, ještě za Chamberlain. A já jsem se dočetl z pozoruhodného spisu ruského autora Martirosiana, který měl příležitost prolézt archivní dokumenty sovětských všech rozvědek tehdejší doby, včetně té takzvané Stalinovy osobní rozvědky, která měla špičkové hráče v německém, jádru německé moci, uvedu jediný příklad, luxusně vyhlížející ruská herečka Čechovová, která vydržela vedle Hitlera od roku asi 25 do roku 45. A dokázala domů jak si hlásit nějakými cestami důmyslnými, co se rozvídá. Tak, když přistál Hess, tak německá armáda už se posouvala k sovětským hranicím a najednou se zastavila. A sovětská rozvědka věděla, že ten Hess tam přistál a teď čekala, co bude. A Stalin a celé vedení čekalo na to, jestli se posune dál ta německá braná moc, agresivní moc k sovětským hranicím, tak to znamená, že Hess dosáhl svého. Když to řeknu hodně ve zkratce. Německo čekalo na to, jestli dostane v podstatě zelenou od tehdejších britských vládnoucích kruhů. A ono ji dostalo. Kdyby nedostalo, tak do toho útoku nešlo. Za prvé a za druhý, on Hess po tom přistání vehementně usiloval o setkání s lordem Halifaxem, který byl velmi, velmi nakloněn novým pořádkům v Německu. Bohužel pro Hesse se k němu nedostal, mluvil jenom s tím jeho tajemníkem nějakým, ale nicméně, to jak si říkal, tak se německá ta armáda Wehrmacht posunul potom a napadnul Sovětský svaz. Tak, ale tady mám dotaz od Soni. Názor na pana Křečka, co by ombudsmana. KSČM ho prý nepodpoří kvůli jeho věku. Nezdá se ti, že to je diskriminace? Tak především by to byl nesmysl, protože Stanislav Křeček... No Soňa mi to píše, že se to teďka dočetla někde. Tak přiznám, že nevím, to je nová informace a jestli tomu tak je, tak nevím, jestli mají kolegové nějakého lepšího kandidáta. Protože Stanislav Křeček podle mého soudu je seriózní právník, který v otázkách typu bydlení a lichvy na bytovém trhu a v řadě jiných
projevuje konzistentní a po mém soudu racionální a sociálně vstřícná stanoviska a hlediska, čili já osobně, pokud by byl Stanislav Křeček zvolen ombudsmanem, tak bych to považoval za docela správné řešení. Já bych ho taky podporoval, kdybych měl tu moc, protože pan Křeček se ukázal už jako zástupce, že napravoval mnoho ujetin té šílené havloidní Šabatové, která tady podporuje islamizaci státu. Jsem překvapený, že teda to KSČM nechce podpořit, ale asi se to dočteš potom, protože jinak by mi to Soňa neposílala. Tak další otázka. Hezký večer, pane Vladimíre, pane Skálo. Dnešní pořad mě i trochu šokuje. Vůbec jsem neměl ani páru o tom, jak ve skutečnosti všechno bylo. Je skvělé, že Moskva odtajnila tak závažné dokumenty. Moc děkuji vám oběma, že se o tom začíná mluvit. Moc děkuji za skvělý pořad. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tak jestli Pepo k tomu něco máš? Chci panu Budskému slíbit za sebe a snažím se obklopit i mladšími chlapci, zatím dívky mezi nimi nejsou, kteří nějak studují historii a podobně. Dneska boj o mezi pravdou a lží o dějinách 20. století a zejména dějinách, příčinách průběhu a politických výsledcích druhé světové války se stal mimořádně důležitou frontou střetu o to, kudy půjde dál Evropa a svět. My musíme do toho vstoupit a dneska máme, už jsem to říkal někde v úvodu tohoto pořadu, obrovskou šanci. Doposud to bylo jako střet, že na bázi antikomunismu hodně a podobně a když jsme na to reagovali, tak si někdo myslel, že jako mohl někdy myslet, že ozvala se potrefená a podobně. Dneska, tak jak kam až to došlo, tak to přeci musí iritovat a urazit každého skutečného vlastence. A já si myslím, že poroste hlad po pravdě o těchto otázkách a je povinností lidí, kteří pro to něco můžou udělat, a jsem to i já, jak si dát šanci lidem, aby se seznámili s těmito věcmi. Je toho strašně moc, ta Moskva toho chrlí hodně a já myslím, že toho mají hodně ještě schovaného. A jestli polský parlament třeba ještě bude tak projevit tu drzost, že s výjimkou jediného poslance ještě jako dělá bu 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 na tu Moskvu, co si to jako dovoluje říkat tyhle ty pravdy, jo, tak je třeba asi přiložit ještě pod kotel trošku a říkat jeden celou pravdu, že ta pravda jim nasvítí hodně důležitých, nasvítí strašně moc o tom, co nám hrozí dneska. Tak oni se tady všeobecně šíří strašně moc lží. Já například bych si rád s tebou, Pepo, udělal pořad, který bychom věnovali Stalinovi, protože to je úplně jiná osobnost, když to člověk začne studovat, než která byla i od dob Chruščova tady v oficiálních médiích tehdejší doby, teda za minulého režimu, nahlížena, tak ta pravda je úplně někde jinde a můžeme si o tom někdy udělat opravdu pořad a pamatuj na to, až se ozvu, že jsme se to takhle domluvili. Velice rád, ano, to je velmi demonizovaná postava. Já teď mi hrozí, že někdo zase napíše, že jsem nějaký stalinista, protože to jsou pitomosti. Jsou to pitomosti. Mně jde o pravdu a ta míra lhaní o lidech, jako je Stalin, je tak děsivá, že obrací vzhůru hlavou všechno. A teď došla až k tomu, že vlastně jako údajně Stalin zavinil s Molotovem druhou světovou válku. No tak to už opravdu je třeba reagovat a tím pádem reagovat i na jiné výmysly. Velice na takový pořad s tebou absolvuji. Tak se jsme domluveni. Další. Sláva rodu, zdravím všetkých. Do Mošnova to mám kousek a dny na to jsou šupa v tem, že i vrakače mají své dny. Je to tragikomická taškařice, ten skutečný vrchol vojenské letecké techniky se odehrává jinde, konkrétně v Ruské federaci SU-35, 57, MiG-35, ale tyto mašiny Česká republika nakoupit nemůže, i když jsou i o polovinu lacnější než mašiny z USA a o generaci jinde. Tuž máme stíhačky, které nám nepatří, budeme calovat za vrtulníky z Vietnamu, hlavně, že je z čeho brat. Občané, podiv se, jak se fajně staráme, buď věčný a drž tamu. Martin ze Slezska. Naši přátelé z této části republiky
mají velkou schopnost pro své rázný humor. Rád bych ocenil prostě ten krásný tón, jakým to bylo napsáno, a je to svatá pravda. Je to svatá pravda. Právě já osobně bych teda, i když taky mám rád éra, kdo by je neměl, tak na ty dny na to já bych nejel, protože já na to opravdu, ale opravdu nemusím. To jsme dva. Pane Skálo, slyšela jsem, že Medvěděv je potomkem carské rodiny. Podoba tam je. Co myslíte? Ptá se Ivana. Tak to já nevím, co je potomkem carské rodiny. Co je zajímavější možná, no to je ta nová verze, se kterou přišel Aeronet, a z části je opřena i o některé Putinovy samotné výroky. Zdá se, že Vladimír Putin má zajímavý rodokmen. On sám někde přiznává, že jeho dědeček Spiridon Putin údajně vařil Leninovi i Stalinovi. Což jako, že dělal nějakého kuchaře. No a pak je tam složitá debata o tom, jestli do jaké míry, jak si Vladimír Putin má v sobě židovskou krev a co to všechno může znamenat. Do Medvěděva nevím, mně to přijde, že to je poměrně nicotná postava a že na ně nemá velké důvody se jim buchují, jak zabývat. Co pak to, ale já jsem teď se dozvěděl, právě díky knížce, člověka, o kterém jsme se bavili, no. Velmi zajímavé doklady a dokumenty o carské rodině. Ono to v tom carském selu nemuselo být všechno tak, jak se píše. Jsou určité indicie, určité ty. Je to velice zajímavé čtení. Máš na mysli knihu, která se jmenuje Bůh synergie? Ano, ano, ano. Já jsem s autorem v přátelských vztazích a mnohokrát jsem mu pomáhal to nějak doladit, jestli to tak můžu říct. Je to velmi nadupaný faktografii a tak dále. Muž někdy trošku své hlavy, ale to už tak bývá. Tak jestli můžu poprosit, tak mu napiš mail, že se mu budu ozývat, ano? Dobře, velice rád. Tak dobrý večer, pánové. Něco na odlehčení. Víte, že se koncem února se má v Evropě mohutně oteplit? A víte proč? No, Velká Británie bude pálit veškeré směrnice a nařízení Evropské unie. Zdravím, Jaroslav. To je dobrý. To je pěkný, ano, děkujeme, to se mi taky líbilo. Tak, dobrý večer, stále se nemohu smířit s tím, o čem se 30 let po revoluci jedná, jaké hrůzy se musí řešit a kam jsme se to dostali z prosperující soběstačné a bezpečné země. Copak nemáme put sebezáchovy a zdravý rozum, aby lid vytvořil tlak na vládu k uzavření našich hranic z bezpečnostních i zdravotních důvodů? Na co čekáme? Opět, až bude pozdě? Jak můžeme pomoci? Jako my lidi. Děkuji a přeji vše dobré, Hanka z Českých Budějovic. Tak prosím, Pepo. No, já znám lidi, kteří vyčítají našemu obyvatelstvu, jako že jsou to ovce a že si nechají líbit. Já jsem zásadně proti takovým urážkám. Tak jako velké prachy mají své politiky, a ne každý, kdo je i miliardář, tak se zabývá politikou, ale prostě nominují ze svých řad a dávají mandát ze svých řad, prostě nebo ne ze svých řad, ale určitým lidem, které považují za kvalifikované politiky, tak i podhradí, když to tak řeknu, přeci musí také mít politiky, kteří budou razantně, kvalifikovaně hájit jejich zájmy. A nabízet normálním lidem, aby měli co podpořit a aby vyvinuli onen tlak, který nebude jenom v podobě nějakých článků a projevů, ale bude v podobě masové lidové iniciativy, která řekne, tohle nechceme a tohle chceme. Ale to nemůžeme chtít od normálních lidí, aby si to vymysleli, zorganizovali a podobně. To je třeba, aby udělali ti politici. Politici tohoto typu 30 let z velké části se nekonají buď vůbec, nebo selhávají. A nastal čas zásadní změny v tomto směru. Snad to nevyzní neskromně, já bych rád se zasadil na takovou změnu. Někdy mi dobíjí baterky i takové detaily. Jedu na konferenci ostravských komunistů minulou sobotu, tak to je asi tři hodiny a něco málo jízdy. A tři lidé mě v tom vlaku, s kterými jsem v životě nemluvil, chytí za ruku a říkají, že mi držej palce a tohle, tak až jako kdybych byl ženská, tak upustím možná nějakou slzu. A jako člověku to dobíjí baterky. Proboha, já jsem v letech, kdy opravdu nejsem blázen, abych si kvůli tomu nechal stavět pomník. Ale jestli je to tak, že lidé mají důvod ke mně přijít, přestože už v televizi nejsem zase asi dva roky skoro, a nějak mě rozeznají a říkají, že jsou rádi a že by si přáli, tak všem těmto lidem chci vzkázat, že kdyby se to povedlo,
tak za to vypustím duši. Tak tady mám další SMS-ku v souvislosti s tím, co posílal Lubor Pešek s těmi dětmi v těch rodinách, tak píše, bohužel dnes už není rodina nepostižená zelenou zrůdou, Václav. Protože ty děti jsou tou zelenou zrůdou, má na mysli klimatologické šílenství, greténismus a podobně, tak opravdu do těch dětí to cpou horem dolem ze všech stran. To je svatá pravda a je to velmi nebezpečné, protože z jedné strany to vytváří zdání, že někdo něco jako chce řešit a ve skutečnosti je to slzný plyn nad praxí, která ničí jak ekonomiku, tak přírodu. A to je na tomto nejděsivější. My jsme z tohoto hlediska i energetickou kolonii a ekologickou kolonii v děsivé míře. To, co se děje třeba s lesem. Stát nechá sežrat les kůrovcem. To je poprvé v našich dějinách. A nic se s tím neděje. Prostě pořád se kecá kolem toho. A přitom existují všechny prostředky, dávno existují, jak tomu čelit. I Hajnej za Marie Terezie si s tím, dokonce za baroka si s tím poradil. A dneska stát má obrovské prostředky, na to nedělá nic. Ale takže ono se nejedná jenom o ty šílenost s těmi lesy, to je šílené. Ale ono se dělá i s úrodou, protože představ si, že se přemnožili hraboši a třetinu úrody obilovin sežrali myši. A no, nic se s tím nedělá. Ano, no a pak to dochází do takových zvráceností, možná šokují posluchače. Dneska se furt vytváří zdání, jak se máme nejlépe v našich dějinách a tyhle ty keci. A uvedu jedno číslo. V 80. letech spotřeba hovězího masa na hlavu činila přes 23 kg ročně. Hádej, Vladimíre, kolik činí teďko, nebudu tě napínat. 7 kilo. Hovězí maso je přeci velmi zdravé. Ano. 7 kilo, jo. Naše soběstačnost ve většině potravinářských komodit klesla pod polovinu a ještě níž. My jsme závislí strašlivě. Kdyby například teď na Islandu, to mě varuje jeden klimat, ten expert v daném oboru, vybouchly dvě, tři sopky, jakože to tam hrozí údajně. A nad Evropou chvíli, jako se vznesl mrak a úroda nebyla, tak všechna ta moudra, těch hlupáků, co žvaní, že ruka trhu to vyřeší a dovezeme a podobně, v tu chvíli by byla košile blížší než kabát a mohla by tu nastat i velká potravinová krize v pravém slova smyslu. Ano, také jsem to četl. To je téma prostě na dlouhé povídání. Živelnost, řekl bych, za další konec tahají ti, kteří z toho třískají velké peníze. Hlava, nehlava, je úplně jedno, co se s tou zemí stane a to přeci už takhle dobře nejde. Protože my jsme klasický příklad z kolonizované země. My jsme opravdu kolonie. Bohužel. Tak poslední SMS-ka dnešního pořadu. Dobrý večer všem, jen krátce. Vystupme z Evropské unie a NATO. Vyhneme se problémům uměle nám chystaným těmi, kteří se perou jen o moc, píše Emma. Já bych to podepsal, teď někteří moji spolustraníci mohou říkat, že to je příliš nějaké radikální čerta starého. Členství v Evropské unii, jeho zápory vysoce převažují nad malými klady a budou převažovat. Ano, souhlas. U NATO je to jasné, protože tím, že jsme je součástí NATO, tak jsme současně okupačních sil všude ve světě. A rozjídám bumerangy všeho druhu. A nejhorší na tom je, že když se někdo bude chtít pomstit i nám, České republice, za to, že děláme, že jsme spoluúčastní v agresích, v rozporu s mezinárodním právem, tak to velmi pravděpodobně odnesou zcela nevinní lidé. Ti, co se citnou na nesprávný čas, na nesprávném místě. A co nám potom budou naše vládoucí garnity vykládat, to nevím, že jako naše povinnost bojovat proti terorismu a tak dále. Čerta starého. Z toho všeho je třeba jít pryč. Zejména teď, kdy irácká vláda říká, že tam nechce žádné cizí armády, tak je nejvyšší čas stáhnout i ty naše vojáky. Je to tak. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Josefem Skálou. Pepo, já ti děkuju, že jsi si na posluchače Svobodného rádia, bylo jich opravdu hodně, udělal čas. Byl bych rád, kdyby si se o mě zmínil našemu známému spisovateli.
protože já bych tu knížku opravdu rád přečetl, protože je to ona sice obsáhlá, ale nabitá informacemi i odkazy na historická dokumenty, na historické dokumenty, a vrhá to úplně jiné světlo na to, co nám se snaží tady namluvit ti různí sluníčkáři, chvilkaři, havloidi a ostatní škůdci této země. To učiním velmi rád, protože podnikáš velmi užitečný krok, to vítám. Těším se na další debaty a je pro mě ctí vystupovat v tomto rádiu, pač ho poslouchají slušní a zapálení lidé, a věřím, že to přispívá k tomu, že se jednou ta většinová fronta proti darebákům všeho druhu sformuje. Takže, vážení přátelé, Pepo, ještě jednou díky a přeju ti dobrou noc. S vámi se také ze studia Beta loučím. Teď si pustíme trošičku veselou písničku. Já mám rád Valdu Matušku, tak si pustíme Kočku na okně a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A zítra od 19 hodin tady budu mít stanického kolegu, pana Josefa Skály, poslance KSČM Zdeňka Ondráčka, a budu se bavit mimo jiné i o tom zákoně, o těch domobranách, protože on je pod tím také podepsán a již se na svých sociálních sítích vyjadřoval velmi tvrdě, takže máte se na co těšit. Ode mě to je všechno, přeju dobrou noc.